Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Narayanam namaskritya naram chaiva narottamam devim saraswatim vyasam tato jayamudirayet. Nashtaprayeshva badreshu nityam bhagavata sevaya bhagavatyuttama shloke bhaktir bhavati naštiki. Šrímad Bhagavatam, zpěv první, kapitola 9, Bhishmadeův odchod, sloka daňový zákon. Sloka 27, pokračování s významem, jestli to dobře chápu. Jo? Dánadharman, rájadharman, mokshadharman, vibhagašaha, stridharman, bhagavadharman, samasa vyasa yogataha. Potom zvlášť vysvětlil dobročinné skutky pragmatické činnosti krále a činnosti za účelem spasení. Stručně a zároveň obsáhle popsal také povinnosti žen a oddaných. Pokračování významu. Zjevně část, která se týká Rájadharmy. Daňový zákon byl jednoduchý. Nebylo zapotřebí žádného donucování či neoprávněných zásahů. Král měl právo odebrat 1/4 produkce svých poddaných a měl právo vyžádat si 1/4 jejich získaného majetku. Nikdo se nezdráhal mu tyto věci vydat, neboť díky králově zbožnosti a náboženské harmonii byl vždy dostatek přírodního bohatství, tedy obilí, ovoce, květin, hedvábí, bavlny, mléka, drahokamů, nerostů a tak dále. A nikdo nebyl hmotně nešťastný. Lidé měli bohatství zemědělských plodin u domácího zvířectva a tím pádem i dostatek rýže a obilí, ovoce a mléka a nebyly zapotřebí nepřirozené parfémy, kosmetické prostředky, kina a bary. Král musel dohlížet na to, že se nadbytečná energie lidstva využívá patřičným způsobem. Lidská energie nemá sloužit k uspokojování zvířecích potřeb, ale k seberealizaci. Tomuto účelu také odpovídalo složení vlády. Král si musel své ministry pečlivě vybírat a nedělal to na základě volebních hlasů. Všichni ministři, vojenští vůdci a dokonce i obyčejní vojáci byli voleni podle osobních kvalifikací a král je musel před jejich nástupem na příslušná místa důkladně prověřit. Král obzvláště dbal na to, aby nedocházelo ke znevažování tapasvých, neboli osob, které obětovaly vše rozšiřování duchovního poznání. Král dobře věděl, že nejvyšší osobnost božství nikdy netoleruje urážky svých ryzích oddaných. Tito tapasví byli uznávanými vůdci, kterým důvěřovali i bandité a zloději a řídili se podle jejich pokynů. Král dával ve své zemi zvláštní ochranu negramotným, bezmocným a ovdovělým ženám. Obranné prostředky byly zabezpečeny ještě před útokem jakýchkoliv nepřátel. Vybírání daní bylo snadné a daně nesloužily k rozmařilému utrácení, ale k posílení rezervních fondů. Vojáci byli povoláváni ze všech částí světa a důkladně se připravovali na plnění svých zvláštních povinností. Co se týče spasení, nutným předpokladem je překonat chtíč, hněv, nedovolené touhy, lakotu a zmatenost. Abychom se osvobodili od hněvu, musíme se naučit odpouštět. Abychom se osvobodili od nedovolených tužeb, nesmíme plánovat. Duchovní kulturou je možno překonat spánek a jedině tolerancí můžeme překonat touhu a lakotu. Nepříjemnostem, které způsobují různé nemoci, se můžeme vyhnout vyváženou stravou. Od falešných nadějí se lze osvobodit sebeovládáním a peníze lze ušetřit tím, že se vyvarujeme nežádoucí společnosti. Provozováním jógy lze ovládnout hlad a rozvíjením poznání o pomíjivosti se lze vyhnout světským sklonům. Závrať překonáme povstáním a falešné argumenty vyvrátíme znalostí faktů. Upovídanosti se lze vyhnout vážnosti a mlčením a hrdinstvím se vyhneme ustrašenosti. Dokonalé poznání lze získat sebekultivací. Chce-li někdo kráčet cestou spasení, musí se zbavit chtíče, lakoty, hněvu, snění a tak dále. Co se týče třídy žen, jsou pro muže uznávaným zdrojem inspirace.
Ženy jsou proto mocnější než muži. Mocného Julia Cezara ovládala Kleopatra. Tyto mocné ženy ovládá stud. Stud je tedy pro ženy velice důležitý. Jakmile je tento ochranný faktor opomenut a uvolněn, ženy mohou ve společnosti vytvořit zmatek cizoložstvím. Z cizoložství vzniká varna sankara, což jsou nechtěné děti, které jen způsobí po celé zemi zmatek. Nakonec je Bhishmadeva poučil o způsobu, jak potěšit pána. Všichni jsme pánovi věční služebníci a když zapomínáme na tuto nejdůležitější část své přirozenosti, dostáváme se do hmotných životních podmínek. Jednoduchým způsobem, jak potěšit pána, který je vhodný zvláště pro hospodáře, je uctívat doma božstvo pána. Soustředíme-li se na božstva, můžeme bezpečně pokračovat i se svou každodenní prací. Uctívání božstva ve svém domě, služba oddaným, naslouchání Šrímad Bhagavatamu, pobývání na svatém místě a zpívání svatého jména pána, to vše jsou finančně nenáročné činnosti, kterými můžeme potěšit pána. Tak to vysvětlil praotec Bhishma svým vnukům. Dána dharmán, rája dharmán, moksha dharmán, vibhagašaha, strí dharmán, bhagavad dharmán, samasa vyasa yogataha. Potom zvlášť vysvětlil dobročinné skutky pragmatické činnosti krále a činnosti za účelem spasení. Stručně a zároveň obsáhle popsal také povinnosti žen a oddaných. Om jnana timirandhasya gnananjana shalakaya chakshurunmilitam yena tasmai shri gurave namaha. Mukam karoti vachalam pangum langatya girim yatkrapatamaham vande shri gurum dinataranam. Shri Chaitanya Manohishtam Stapitam Yena Bhutale Svayam Rupa Kadamahyam Dadati Svapadantikam. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shri Vasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Raja Dharma je první, co jsme dneska tady naslouchali z významu o povinnostech krále. Takže to je velice klíčová záležitost, aby společnost měla dobré vedení, aby mohla patřičným způsobem se rozvíjet, ať už duchovně, tak materiálním způsobem. Takže i proto, aby jsme mohli dobře šířit vědomí Kršny a dobře ustanovit oddanou službu ve společnosti, tak je důležité, aby se nám podařilo také mít vliv na vládce, protože aniž by vládce spolupracoval, tak to bude vždycky těžká práce. Zároveň na druhou stranu oddaný jako takový ani jako jedinec, ani jako komunita nezávisí na těchto vnějších aranžmánech. Takže neměli bychom se vymlouvat na to, že ještě není Kršna si vědomá vláda a proto nemůžeme praktikovat duchovní život ideálně, protože nic z toho nemůže bránit našemu duchovnímu pokroku. Vidíme, že na příkladech našich předchůdců, kteří kázali vědomí Kršny v Indii, tak i přesto, že žili v Indii, tak vláda nebyla vajšnavská. Vidíme, že měli problém s muslimy, často oddaní. A zároveň nevidíme, že by měli nějakou velkou politickou iniciativu tu vládu změnit. Že by Rupa Goswami neustále psal ve svých textech, a musíme nejdřív změnit tu vládu a teprve potom můžeme kázat vědomí Kršny, nebo že by Shyamananda Pandit a Srinivas Acharya, Narottam Das Thakur o tom takto mluvili, i když měli problém. Že? Madhavendra Puri měl taky problém, když šel pro Santal, tak musel mít potvrzení pro různé hranice, aby mohl pronést tak drahou záležitost a nakonec mu Kršna se zjevil a řekl mu, ať to obětuje Kshirachora Gopináthovi, který sídlí kousek vedle Purí, mezi Purím a Kalkatou, v Rémuně. Takže, protože to bylo náročné se vypořádat s těmi podmínkami, vidíme, že Šri Chaitanya Mahaprabhuje skupině rozbili muslimové, nebo vojáci, že jo, místního šáha, Husajna šáha, tak jim rozbili mridangy a řekli jim, jestli budou pokračovat, tak budou o hlavu kratší v podstatě. Že to nebyly jednoduché výzvy, že na nás, když přijde policie tady v Česku, tak si nám netroufne rozbít mridangy nebo nám vyhrožovat, že budeme o hlavu kratší. A
Takže vidíme, že i když byla situace taková, tak hlavní propagandou a činností nebylo převzít vládu. Zároveň podobná situace nastala, když šla Prabhupáda sám, vyrůstal v dospělost a byl zastáncem Gandhiho hnutí. A když se poprvé setkal s Bhaktisiddhantou Sarasvatým Thakurem, tak Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupáda ho požádal, našeho Šrilu Prabhupádu, aby šířil vědomí Kršny. Okamžitě mu dal pokyn, že aby šířil vědomí Kršny v anglicky mluvících zemích, v anglickém jazyce. Že by měl využít toho, že to je vzdělaný mladý člověk a měl by šířit poselství o nejvyšším pánu. A Prabhupádův argument byl, dokud Indie nemá samostatnost, tak nás nikdo nebude brát vážně, proto bychom měli nejdřív dosáhnout samostatnosti. A Bhaktisiddhanta Sarasvati Prabhupádu porazil v jeho argumentech. A Šrila Prabhupáda na to vzpomíná a říká, že ve skutečnosti už od malička jsem byl velice dobrý v argumentování. A ve škole a nikde jinde mě vlastně nikdo neporazil mým argumentování. A to vidíme i Šrila Prabhupáda potom, když čteme jeho knihy Život pochází ze života, nauka o seberealizace, tam jsou různé rozhovory, tak nikdo neměl šanci prostě Prabhupádu porazit, proniknout jeho bystrostí a logikou a hlavně taky tím, že on zastával pravdu, takže těžko se poráží pravda. Ale Šrila Prabhupáda říkal, jediný, kým jsem byl poražen v diskuzi, byl můj duchovní mistr právě při této příležitosti. Takže Šrila Prabhupáda byl poražen a přijmul Bhaktisiddhantu Sarasvatiho Thakura za svého učitele. Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur mu vysvětlil, že když hoří, tak hoří. A není potřeba řešit prostě tyto věci kolem. Toto je velice naléhavá věc. My musíme, toto je daleko naléhavější než politické zřízení našeho státu. Ty lidé potřebují dostat poznání o Kršnovi. Takže toto je priorita. Ale zároveň vidíme, že Šrila Prabhupáda přes toto všechno mluví o tom ve svých knihách, už i v těchto knihách, které byly napsány ještě předtím, než poprvé vyrazil na západ, než se dostal do Ameriky, tak popisuje dokonalým způsobem, jak funguje démonská civilizace. A dneska vidíme v těch popisech, které Šrila Prabhupáda dal v 50. letech a na začátku 60. let, když psal tady Šrímad Bhagavatam, tak první zpěv, tak přesně sedí i na dnešní společnost. Úplně dokonalým způsobem popsal, třeba, že nikdy nebyl na západě. Samozřejmě Indie v tu dobu už taky nebyla nejsvatější. Takže Šrila Prabhupáda zde mluví o tom, že je důležité, aby pro dobro společnosti opravdu vláda byla vajšnavská. Takže zároveň to je naší agendou, ale není to prioritní záležitostí a něčím, co by mělo narušovat náš duchovní život, pokud ty podmínky nejsou ideální. Ty podmínky můžou být různé, dokonce i samotný Kršnův otec byl mnoho let zavřen ve vězení. A dlouho předtím, než se Kršna narodil, a dokonce i dlouho potom, co se Kršna narodil, byl zavřený ze vězení a přesto praktikoval oddanou službu a nijak to nenarušilo jeho duchovní pokročilost. Takže materiální podmínky, hmotné podmínky nemůžou narušit pokrok oddaného, který upřímně slouží nejvyššímu pánu. Ale zároveň pro masové kázání, tak vidíme, že pro lidi je těžké praktikovat duchovní život, když nemají zajištěné podmínky. Proto na jiných místech Šrila Prabhupáda také uznává, že aby člověk se mohl věnovat duchovnímu životu, tak má například udržovat tělo zdravé, bystrou inteligenci, silnou mysl, protože tak se člověk cítí v pevném postavení a může se soustředit na duchovní život snadněji. Takže i když na jednu stranu má člověk být akinčana gočara, schudlý po všech stránkách, jinými slovy ztratil zájem o materiální existenci, přesto ten faktor toho, že člověk má nějaké hmotné zázemí, které nemusí tolik řešit a může se tak díky tomu soustředit na duchovní život, tak může být přínosné. Takže tady nám vysvětluje, jak je důležitá role krále, který má vládnout společnosti a jak byla ve skutečnosti velice jednoduché to zřízení a jak byl jednoduchý ten systém. Král vybíral 25% od každého občana a občan neměl problém to dát, protože král díky své zbožnosti zajistil ve svém státě, že všeho bylo dostatek. Takže to z toho vyplývá, že pokud chceme mít všeho dostatek, tak musíme zajistit, aby jagya, která je principem lidského života, byla vykonávána neustále a správně, s velkou intenzitou. Takže všichni oddaní musí neustále vykonávat jagyu a na tom závisí jak náš duchovní blahobyt, tak náš materiální blahobyt. Na vykonávání jagy. A proto Šrila Prabhupáda mnohokrát zmiňoval, jenom vykonávejte sankirtan jagyu a přijdou deště, budete mít dostatek úrody.
To je výsledek toho. A proč? My nechceme tuto úrodu jenom kvůli tomu, aby jsme neměli hlad. Ale my chceme tuto úrodu proto, aby jsme tím mohli uctívat nejvyššího Pána. Aby jsme mohli pro kršnou vařit lahodné pokrmy a žít život, který ho bude těšit. Který bude těšit nejvyššího Pána. A potom, když takto funguje jak vládce, tak podřízení, tak potom je dostatek přírodního bohatství, jako je obilí, ovoce, květiny, hedvábí, bavlna, mléko, drahokamy, nerosty a tak dále. A nikdo není hmotně nešťastný. To je skutečně bohatství, jako jsme četli, když tady byl Savyasachi Prabhu, ten známý verš, kde je řečeno Šiščuk jsme vražán gávam, pajasa uda svatý mudá. Kámam bavarša parjanyo, sarva káma dukhámahi, sišičuk jsme vražán gávam, pajasa uda svatý mudá. Že za vlády Maharáže Parikšita všechno fungovalo tak ideálním způsobem, že pastviny byly smáčené mlékem. Takové bylo bohatství. Že krávy byly tak šťastné a měly tak tučná vemena, že pastviny, na kterých se pásly, byly rozbahněné jejich vlastním mlékem, které přitékalo z jejich vemen. To je výsledek vlády zbožného krále. Takže uvidíme, jestli se nám podaří tady dosáhnout jednoho dne. Dneska tady máme vítat, že první kravku na Gokule, Bahulu. A tak uvidíme, jestli s náma bude spokojená natolik, že bude smáčet pastviny mlékem. Nebo aspoň jednou bude dávat mléko. A Šrila Prabhupáda vysvětluje, potom osoba nepotřebuje nepřirozené parfémy, kosmetické prostředky, kina a bary. Vidíme, s tím vším se dneska roztrhl pytel. Tak obrovský obchody, vidíme, když přijdeme rozdávat na náměstí, tak jedno ze strategických míst je stoupnout si před drogérii. Je tam všechny ty dámy, které chodí každý den do města, tak chodí hlavně do drogérie. Nakupovat všechno, co potřebují i nepotřebují. A co chtějí teda hlavně. A nebo ještě bohužel před řeznictvím taky chodí hodně lidí. Jo, to je další místo, to si tím člověk může všimnout, když někdy začne rozdávat knihy, tak přirozeně se tak posouvá podle toho, kde chodí nejvíc lidí a najednou se otočí a zjistí, že už hodinu stojí před řeznictvím. Jo, že tam prostě ty lidi chodí jeden za druhým. Protože jsou navyklí na základě toho, že jsou ovládáni kvalitou vášně a nevědomosti, tak musí neustále krmit své žaludky takovou odpornou stravou a pak se večer musí opíjet v hospodě. A k tomu jsou prostě nuceni vlivem toho, v jakém stavu se nachází jejich vědomí. A další pěkná věc je, že král dobře věděl, že nejvyšší osobnost božství nikdy netoleruje urážky svých ryzích oddaných. To je král si toho byl vědom a proto už s předstihem, ať už byl Vajšnava, možná ani nevěděl, musím chránit tapasví, musím chránit oddané, musím chránit ty, kteří šířejí misi nejvyššího pána. Toto je ideální situace, jaká by měla vypadat, že vláda dá podporu Sankirtanovému hnutí a Šrila Prabhupáda to také se snažil o tento cíl, aby vládní činitelé v různých oblastech, kde oddaní kázali, uznali oddané jako důležitou složku společnosti a dali jim podporu, dali jim záštitu, dali jim ochranu. To je velice důležité. Vajšnalové, ti, kteří kážou, by měli od státu dostávat veškeré prostředky. Stát, pokud vybírá daně, a když už používá tak odporné prostředky, jako dnešní stát používá, to znamená, že musí donucovat lidi různými způsoby a v podstatě jim krást jejich majetek a nedávat jim nic na oplátku, klidně nechá zkrachovat, jenom aby vybral svoje peníze, svoje daně, tak tento stát by měl minimálně podporovat Vajšnavy v tom, aby mohli svobodně kázat. Měli by mít ochranu, že policie by měla mít kamery ve městech a ne kvůli tomu, aby zjišťovali, jestli jsme tu 100 dostali nebo ne od těch lidí na těch kamerách, ale aby nás chránili, jestli nás někdo nechce napadnout, jestli nás náhodou někdo nepodvádí, jestli nám nedal někdo málo za knížku. A když potřebujeme Sankirtanový vůz, že, tak pan prezident by měl přijet, předat Sankirtanové auto, že, zeptat se ještě, jak vám dál mohu sloužit. Jo? Ať si klidně pije pivo, když nám zajistí tyto věci, tak ho budeme tolerovat. Takže tito králové si toho byli dobře vědomi a pokud někdo nedá ochranu oddaným, tak nejvyšší pán to nebude tolerovat. Nejznámější příklad a odrazující příklad pro ty krále, který by náhodou si chtěli zahrávat s tímto principem, je příklad Prahláda Maharáže, který má tento příběh má vysvětlit a ukázat všem, že s oddanými pána si nikdo nebude zahrávat. Jinak nejvyšší pán samotný vkročí. A to je to, co Šrila Prabhupáda vysvětluje ve významech, když se potom polobozi
a různí další obyvatelé tohoto vesmíru modlí k nejvyššímu pánu, tak tam i říkají tuto věc, ty ve skutečnosti nikdy nedovolíš, aby tvému oddanému bylo ublíženo a teď si tady toho nafoukaného, pyšného Hiranyakashipu a démona, tak si ho úplně snadno zabil. Roztrhal si ho na kusy. Takže to je výsledek toho, co se stane tomu, kdo působí problémy v Sankirtanové misi. Já jsem slyšel jeden příběh, nevím, co je na tom pravdy, plně teďka, a už je to hodně dávno, teď je tak 12, 13 let, co jsem ho slyšel, že byl nějaký Harinám, a nevím, jestli to bylo ještě za Vishnujan Maharaj nebo Janandy Prabhuva, anebo někdo jiný, ale někdo z takových významných osobností. Tak byl Harinám a tam byl člověk, který neustále provokoval oddané a ohrožoval je a působil jim jako nepříjemnosti. A ten oddaný k němu přišel a řekl mu, jestli toho nenecháš, tak tě Šri Chaitanya Mahaprabhu zabije. No a v zápětí ho srazilo auto toho člověka a na místě zemřel. Takže to je jenom taková výstraha. Ne pro vás, samozřejmě. Vy doufám neplánujete nikdo bránit Sankirtanové misi. I když to se může stát, i zevnitř hnutí někdo může přijít s tím, že rozdávání knížek je špatné a kázání je špatné a otravujeme tím lidi, že jo, a děláme si tím špatnou vizitku. A už se ani nemůžu, když jsem dhotý, tak se ani nemůžu někoho zeptat, že jo, kam mám jet, protože všichni si myslí, že jim chci prodat knížku, takže mě řeknou, nemám čas. Dobrý, prosím vás, nechci. Já jsem si chtěl jenom zeptat, kde tady to se může stát. Takže to tam je definitivně, ale i když možná neděláme všechny věci správně a možná bychom nemuseli mít takovou vizitku, ale tak aspoň, jak šla Prabhupáda říkal, aspoň jsme tam venku a snažíme se něco dělat. Snažíme se kázat. Tak tomu by měl mít oddaný plnou podporu a Kršna to podporuje. Kršna se na nás dívá. Dá nám takovou podporu do té míry, do jaké následujeme správně proces oddané služby. Tady jednu z věcí, kterou Bhishmadeva vysvětlil, je povinnosti oddaných. Bhagavad Dharma. Tady je napsáno, většinou se to tady překládá jako činnosti, a je tady u těchto dvou termínů Stri Dharman, Bhagavad Dharman, jsou napsáno povinnosti. Povinnosti žen a povinnosti oddaných. Takže ono vesměs slovo dharma se dá překládat jako obojí, jako činnosti, přirozené činnosti, anebo povinnosti. Takže oddaný má přirozeně povinnost sloužit nejvyššímu pánu a žít příkladný čistý život. Jednu z věcí, na kterou kšatriya musí dohlížet, je, jak tady šla Prabhupáda píše, kšatriya vybírá své podřízené a různé osoby do pozic podle jejich kvalifikací a dobře je proto testuje. Ať už ministry, nebo vojevůdce, nebo jednotlivé vojáky. Všichni musí projít nějakým testem a být tam na základě svých kvalifikací, ne, že je někdo zvolí. Jo, tady se stane prezident nebo vojevůdce někdo, koho někdo zvolí a ten potom nás tady bude okrádat. Ale tam král velice pečlivě musel vybírat na základě kvalifikací. A jedna z jeho povinností je dokonce dohlížet i na kvalitu bráhmanů. Třeba, že bráhmani obecně jsou nad kšatrijou a jsou mu nadřízeni a mohou mu mluvit do věcí a král nemá nad nima sílu, tak pokud je někdo falešný bráhmana, král má právo jednat. Takže to je jedna z jeho povinností a šla Prabhupáda vysvětluje v jednom rozhovoru, že to je povinnost kšatry, že musí zajistit, dokonce my ani neříkáme, nesmíš být křesťan, nesmíš být muslim. Ale my říkáme, ty jsi křesťan, ale musíš následovat to, co znamená být křesťan, jinak nebudeš křesťan. Ty jsi muslim, musíš následovat to, co má muslim následovat, jinak nebudeš uznán jako muslim. A ty jsi vajšnava, tak musíš následovat to, co má vajšnava následovat. Takže to je povinnost, to byl zajímavý rozhovor, kdy Prabhupáda právě vysvětloval tuto věc, že král má dohlížet na to, aby každý podle toho, jaké zastává zaměstnání nebo jaké má označení, tak aby odpovídal tomu svými kvalifikacemi. Takže proto se očekává také od oddaných Kršny, že budou velice svědomitě následovat principy Bhagavatamu. A potom za takové oddané se Kršna staví a takovým oddaným Kršna opravdu pomáhá. Vidíme úroveň Prahláda Maharáže, tak pohroužení do Kršny, že v podstatě si nedokážeme ani představit, jak někdo v těch situacích, kdy najednou na vás někdo vezme kopí a chce vám ho bodnout do břicha, tak je člověk pořád plně odevzdaný Kršnovi. Aniž by to nějakým způsobem zvažoval, vůbec to neovlivňovalo jeho mysl, ani nejmenším.
Tak to je samozřejmě úroveň vědomí Kršny, kterou budeme muset ještě hodně dlouho kultivovat a snažit se rozvinout. Ale už jenom tím, že budeme následovat to, co nám Šrila Prabhupáda řekl, to znamená následovat základní principy Bhagavatamu a snažit se rozvíjet varnášramskou společnost podle těchto pokynů, s tím, že prioritou zůstává naše Vaishnava dharma, Bhagavad dharma, Sanatana dharma, dharma, kterou vykonáváme, která je naše přirozenou povinností, tak potom nejvyšší pán bude spokojen a my budeme dělat pokrok a dá nám Kršna svoji ochranu a umožní nám vést naše životy tak, aby jsme dosáhli k tomu, co je pro nás nejlepší. A to nejlepší pro nás je, že budeme se moci na konci života vrátit domů zpátky k Bohu. A když se nám někdy zdá, že se nám v životě nedaří, třeba že i navzdory tomu, že se snažíme velice pečlivě číst Šrímad Bhagavatam každý den, sloužit oddaným, kázat nebo rozvíjet nějakou důležitou činnost pro misi Šrily Prabhupády, tak nakonec Kršna nám dá ten nejvyšší dar a to je, že můžeme jít zpátky domů, zpátky k Bohu. Všechno ostatní jsou jenom vnější věci. A to je to skutečné, co se počítá. Že budeme kvalifikovaní vrátit se zpátky ke Kršnovi. Takže to je, jak přemýšlí oddaný. Teďka, včera jsme se bavili s Madhu Mangalem Prabhu a ptal se, jaký by měly být kvalifikace pro druhé zasvěcení. A já jsem něco řekl a potom se shodou okolností poslouchal přednášku a tam bylo pěkně řečeno jeden bod. A že ten, kdo tam oddaný dostával druhé zasvěcení. A bylo mu řečeno, že teď, když dostává druhé zasvěcení, tak by neměl přijmout nikdy zaměstnání. Říkal, a teďka, jestli ty seš v chrámu, takže i kdyby ses do budoucna oženil, i když to nedoporučuje žádnou brahmačárinovi, který už přijal brahmačárí život, aby se oženil, ale přesto se to může stát, takže když by se stalo, že se musíš oženit, tak nepřijmej nikdy zaměstnání. Ale buď kaž, anebo běž do varnášramského projektu a tam žij full time jako oddaný. Takže to může být jedna z takových motivací pro toho, kdo chce přijmout a přemýšlí na druhé zasvěcení, že musí být odhodlaný žít pouze jako full time oddaný. Plně pro misi nejvyššího pána. Takže to je ve skutečnosti to, co samozřejmě chceme. A ve skutečnosti to není Bhagavad dharma. Povinnost oddaných nejsou jenom povinnosti těch, kteří přijmuli vědomí Kršny. To jsou povinnosti úplně všech. To jsou povinnosti úplně všech. A my neradi samozřejmě slyšíme, že to je naše povinnost. Ale ano, je to naše povinnost. Ale Kršna a duchovní učitel jsou často tak benevolentní, že nám dávají pořád svoji milost a možnost pokročit z té mizerné úrovně, na které se nacházíme. A přestože nenásledujeme všechny naše povinnosti, které bychom měli, tak přesto nám dávají možnost pokračovat dál s oddanou službou a postupně se očistit. Ale ve skutečnosti naší povinností všech, kdo jsme dostali milost Šrily Prabhupády a všech ostatních, je plně odevzdat svůj život Kršnovi a žít pouze pro Kršnu. To je, Šrila Prabhupáda píše někde v nějakém významu, že toto není na výběr, toto je povinnost, toto je it's compulsory. Jo? Že to prostě není na výběr, tak to prostě je, to se musí dělat. Každý musí sloužit nejvyššímu pánu. Ale tento tlak, který za sebou cítíme, je blažený tlak, protože nám pomáhá dosáhnout té největší radosti a největší blaženosti. Takže to je pár slov k tomuto verši. Sedíme tady v podstatě po roce, že? Máme první výročí Gokuly. Tady sedíme po roce. Loni jsme měli kde oltář. Tam ještě? Tam asi, že? A touto dobou. Takže je úspěch, že nás Kršna ochránil, že jsme tady ještě pořád a je nás tady víc než před rokem. A projekt se rozvíjí a vypěstovali jsme spoustu zeleniny a pokračujeme dál s touto misí. Takže můžeme cítit Kršnovu ochranu a Kršnovu touhu a podporu, aby se tyto věci rozvíjely tak, jak mají. Takže jenom to nesmíme my pokazit. Všechno se bude odehrávat, Kršna všechno aranžuje, jenom to nesmíme my pokazit. A čím to můžeme pokazit, je, že nebudeme brát proces oddané služby dostatečně vážně. To je celý. Pokud vezmeme proces dostatečně vážně, tak potom všechny ostatní problémy, které mohou nastat, budou pořešeny. Kršna nás nějak ochrání. Ať už je to vztahy, ať už jsou to finance, ať už jsou to materiální záležitosti, cokoliv. Kršna to zařídí tak, aby jsme
mohli pokračovat a minimálně tak, aby jsme mohli jít zpátky domů, zpátky k Bohu. Hare Krishna. Hare Krishna. Někdo něco k tomu bych chtěl se zeptat nebo říct? Já se chtěl zeptat, jaké byly ty kvalifikace a jak vlastně ten král testoval ty kšatry, jak se hruba. Nevím přesně do detailu, jaké byly podmínky pro to, aby se mohl stát generálem ve vládě například Maharáže Judištyra, ale zjevně ty kvalifikace byly dost vysoké. To znamená, musel splňovat v první řadě všechny kvalifikace, které kšatriya má mít. To je hrdinství, sebeovládání, jo? To si můžeš přečíst v Bhagavad Gita, jaký má mít vlastnosti kšatriya. Samozřejmě musí mít určitý schopnosti, které se s tou danou pozicí pojí. To už je potom jakoby detail. Já musím mít schopnost, jak bych řekl, detail v tom smyslu, že tyto detaily nejsou dopodrobna popsány. Jo? To už potom podle různých samhit ten král jedná. Jo? Jsou dány potom samhity, jako je Manu samhita nebo další, takzvané dharma šástry, které popisují do detailu různé aspekty fungování lidské společnosti a dává kšatriyovi vlastně návod, jak má fungovat. Jo? Takže přirozeně do těch nejvyšších pozic se dostávají kšatrijové, kteří jsou v první řadě nejvíc odvážní a zkušení v boji. Protože generál vojska nebyl ten, který seděl, jo, za mapou jenom a tam plánoval a říkal, co má kdo dělat, ale stál jako první, že jo, v čele té bitvy a šel všem vojákům, dával kuráž svými hrdinskými skutky a svojí odvahou. A zároveň každý takový kšatriya musel být znalý písem a mít velice v sobě zakořeněný smysl pro dharmu, pro povinnost, pro spravedlnost, který nikdy neporuší dokonce i za cenu svého života. Nikdy neporuší své slovo a tak dále. To jsou určité principy, podle kterých kšatriové fungují. A v mnoha smyslech kšatriové jsou velice blízko bráhmanům svým charakterem, svými standardy a hodnotami. Jenom jsou tou výkonnou složkou. Mají tu kapacitu vykonávat to nařízení šáster a uplatňovat to ve společnosti a proto někdy mohou být kvalitou vášně víc přemoženi a proto potřebují vedení bráhmanů, kteří všechno vidí pořád s odstupem. Jo, kšatriya se do toho může trochu pohroužit a zapomenout trošku na to, jo, na ten celkový obrázek a proto má ty bráhmany, kteří a hlavně taky jeho čas hodně bere potom, co dokončí svůj studium a svoji přípravu, hodně berou ty praktické povinnosti. Ale bráhman je vlastně neustále pohroužen šástře a neustále pohroužen v písmu a v naslouchání, takže jeho inteligence je pořád bystrá a čistá, takže může dát velice dobře takovému kšatrijovi radu. Ale jinak kšatrija ty věci zná, jenom nemá tak hluboké a tak jasné a čisté poznání jako bráhmana. Jedna z věcí je, že když člověk jenom čte písma, tak i když ty věci zná, ale když je jenom čte, tak mu připadají stále více a více jasnější a hlavně mu připadají stále více přirozenější pro jeho každodenní život, protože jeho mysl se tím očišťuje. Můžeme vidět sami na sobě. Když čteme knížky Šrily Prabhupády, tak nám připadá stále jasnější a jasnější, že bychom měli ráno brzo vstát. Připadá nám to přirozenější a že bychom měli zpívat svatý jméno a že bychom měli sloužit Kršnovi a dodržovat regulativní principy a tak dále a tak dále a tak dále. A když je přestaneme číst, tak s tím můžeme mít začít jako, i když to chápeme, nečteme tam v jednom smyslu, většinou, když ty knihy čteme, tak tam nečteme úplně něco nového, co jsme ještě nikdy neslyšeli. Ale čteme něco, co očišťuje naše srdce a dává nám to větší a větší inspiraci a hloubku našeho pochopení v tom, jak ty činnosti vykonávat. Okay. Tak když dělal otázky, jednou jsem byl tam v Praze, někam jsem jel a byl jsem dlhý a šel jsem do metra a tam bylo takový úplně prázdný, jak jsem říkal, stanice? Jo, tak byla úplně prázdná na stupiště. A tam byl jenom jeden kluk, takový stál. A pak lidi až někde daleko, tak jsem šel s tím klukem, mám sluchátka. A já jsem za ním přišel a nesledně se ní zamával a on úplně, ne, já to nechci. Já říkám, prosím tě, já potřebuji se dostat, já to nechci, nerozumíš mě. A úplně byl naštvaný a tahle jsem musel úplně na ně tlačit, jako aby vyndal si sluchatka, ne. A pak on si vyndal a říkám, hele, jak se dostane na této stanici, ne. A on, jo, no tak prostě tam uslyšíš. Ale 3-4krát jsem musel mu říct, to je takový osud, no. Proto musíme víc zpívat harinámy a dávat jim sladké kuličky. A teďka, co se stává, díky tomu prasádam, který se distribuuje, tak lidi jakoby přijdou za tebou, knížky ne, ale nemáte sladkosti. Jo, to znamená, že už tě nevidí jenom jako toho, kdo tam tlačí ty knihy, jo,
ale vidí tam jako i možnost toho, že tam Nějakého požitku. něco bude. Takže to zkusí, nebo řekne aspoň ne, kdybyste měl sladkosti, tak jo, ale ty vaše knížky to ne. Jo, takže to je dobrý, tím se to zjevní, ten náš vliv. Takže my musíme kázat na všech těch frontách a ve skutečnosti ten systém, který začala Prabhupáda, tak je velice vědecky nastavený. A Kršna to dal dokonalým způsobem, že jo. Kršna samozřejmě nedělá nic jiného než dokonalé věci. Ale když dělá člověk Harinam Sankirtana, při každé jagi má být distribuce prasádam a k tomu dáváme lidem ještě knihy, tak je to tak dokonalá kombinace. A když toto kázání udržíme neustále jakoby ve vzájemných proporcích, jo, že ty lidé dostávají jak pro ten jazyk, tak slyší svatý jméno, tak zároveň dostanou tu knihu, kterou tolik nechcou, tak to dokážou jako potom překousnout nějak. Ale ty sladkosti máte dobrý. Tu knížku jsem teda nečet, jo, ten 8. zpěv toho vašeho, ani to neumím vysvětlit, to jsem fakt nepochopil, ale třeba teďka jsem potkal kluka v Novém Městě, který říkal, no já už mám knížku. A chvilku jsme se takhle bavili, pak jsme tam měli nějakou výměnu s nějakým ožralcem a pak jsme se bavili dál. A on říká, no já nevím, jestli si mě pamatuješ, ty si mě asi nepamatuješ, ale to byl ty, kdo jsi mě před 2 rokama dal. Mám 8. díl. A já jsem to ještě nečet, jo, já se přiznám, že jsem na to neměl. Ale jako zajímalo by mě, co tam je. Možná něco třeba, co by byl víc pro začátek, takhle myslíš, že bys něco měl? Tak si vzal život pochází ze života a Prabhupádu životopis. Jo? Takže to, že ty lidi dostanou ten 3. nebo 8. zpěv, neznamená, že se naštvou už nikdy nebudou nic chtít. A jsou i lidi, myslím, že Manindra Prabhu to říkal, že ten jeho bhakta, co měl v Dánsku, a co tam rozdává ty knihy, tak se dostal přes buď 2. zpěv, nebo něco takového Bhagavatam, k oddaný služba, nenechá někdo dopustit a rozdává ho taky, protože se díky tomu stal oddaným. Myslím, že to bylo ono. Že tam byla ta kapitola Pán v srdci. Jo, že to je jedna z kapitol. Na ně udělá dojem, jestli si to mě to neplete ještě s ničím jiným. Ale tohle ten bod prostě je tady. Já si pamatuju, jak jsme prodávali 7. zpěvy, tenkrát to byl ten hodně těžký maraton, Nrsimha maraton, jestli pamatuješ. Jsme ho zakončovali v Bystřici nad Pernštejnem a Novém Městě. A to bylo Nový Městě, ne, to bylo ještě předtím. Někde jsem potkal, to bylo Nový Městě snad. No, Bystřici, to je jedno. Tak tam jsem ukázal ten Bhagavatam, 7. zpěv a pán to kupoval, že asi ne, a pak to načetl, našel na nějaký straně. Počkej, abych si vzpomněl správně. Ne, to bylo obráceně, to byla paní. A četla tam o těch ženách, kdyby manžel by měl zajistit šperky, ozdoby a všechny tyhle věci. A řekla, no tak to si vezmu. A hned se jí líbil 7. zpěv, takže minimálně tuhle kapitolu si tam najde a přečte. Takže nebojíme se, jenom pokračujeme a lidi nás začnou brát. I když nás někdy odmítnou, tak oni toho jsem zjistil dokonce, že to nemyslí někdy úplně zle, ale prostě to jenom nechcou. Teďka jsem potkal lidi ve Žďáře nad Sázou, kteří mě odmítli tak jakoby prostě bez zájmu a pak mě tam přišel nějaký chlap vyhazovat. Před tím obchodákem jsem to rozdával. A oni potom, já jsem ho jako neřešil a oni potom se mě zeptali, no proč vás vyhazoval? Říkám, no protože jsem oranžový, že jo, a nabízím tady knížku. No to je drzost, to je teda nehorázná drzost. A takhle jakože dali podporu, jo, že přestože to jakoby nechtěli, tak zároveň měli nějaký jakoby respekt a nebrali. Není to vždycky osobní, když nás odmítnou. Třeba často si ty lidi vezmou do budoucna, jako přednedávnem jedna paní říkala, já v Brně, to bylo někdy na jaře, já jsem vás odmítala tolikrát na té české, tak ukažte, co máte. A dala mi 1000 korun a vzala si malý set Bhagavatam. Osoba, na kterou by člověk nejradši, že jo, nechci. Tak. A potom prostě člověk neví, jak se ty lidi mohou změnit. Takže to bude mít účinek. Teď říkal Mahesh, když se mu lidi smějou, co to má na sobě, nebo mu na to nadávají. Říkal, no tak já jsem vymyslel mantru, říkám, ale paní, tohle to nosil Alexandr Veliký. Oni neví, co na to mají říct. Jo, ještě jsem chtěl, my jsme tady dali dokupy s Odenima, teda fotoalbum za první rok Gokuly, takže se můžete podívat tady na to, jak ty, co z vás tady nebyli, i co jste byli, tak jenom většina fotek jsou jakoby známý, ať už prostě jsme zveřejňujeme většinu použitelných fotek, zveřejňujeme na našich stránkách, ale přesto takhle nahlídnout do toho, jak jsme tady před rokem takhle byli a
dělali první program. Může být zajímavý. Takže to tady můžeme nechat jako první historickou tady k našemu kronikářovi Harichandra Prabhu, takže můžete na vyžádání se podívat. Jste tam většina z vás taky. Většina, ne všichni. Ty tam seš, to v pohodě. Zjistil jsem, že nejčastější fotka je Sankirtan Das a traktor. Takže potom musel už nějak redukovat. Takže doufám, že postupem času tam bude nejčastější fotka Bhakta Petr a Voli. Jo? A takhle se to postupně bude posunovat a bude vidět ten vývoj toho. Jsi tam byl nejčastěji, protože na tebe bylo vidět, jaký to baví ten traktor. Jsi byl úplně šťastný na to brát. No, to je taková malá hračka. OK. Takže šla Prabhupáda kýže?